Musím říct, že s výsledkem 3-1 jsme hodně spokojení dneska. Myslím si, že v prvním poločase jsme ten zápas nehráli dobře. Soupeř měl, řekl bych, 4-5 velice dobrých příležitostí. Tam zradilo kluky z Šavky zpracování v posledním momentě. Myslím si, že kdyby to vyřešili kvalitněji, tak jsme mohli dostat klidně 3-4 branky. Naštěstí jsme to přežili, sami jsme byli efektivní, co střela na branku, tak to vyšlo. Musím říct, že se konečně zase velice dobrým výkonem prezentoval Eda Formáček i Tomáš Randa. Zhodnocení utkání, tak utkání, my jsme si prohráli utkání v prvním poločase, kdy jsme lehce inkasovali. Soupeř hrál chytře, hrál na breaky, to využil v prvním poločase, dostali jsme se do dvoubrankové ztráty, podařilo se nám snížit a myslím si, že rozhodující moment byl ten inkasovaný třetí gol v nastavení prvního poločasu. V poločase jsme se trošku srovnali, řekli jsme si, že nemůžeme být tak otevřený, protože jsme opravdu domácím dovolili hodně moc a myslím si, že jsme to docela plnili, že to bylo dobrý. Měli jsme v začátku druhém poločase taky nějak 2-3 dobré příležitosti na to dát ještě rozhodující gol, čtvrtý. To se nepovedlo. A pak došlo k tomu vyloučení, jednoznačná červená karta, tam jsme propadli, faul ode mě nebyl úmyslný, prostě škobrtl jsem Mašilovi o nohy, takže to bylo spravedlivě udělená červená karta, která ten zápas samozřejmě ovlivnila v tom smyslu, že domácí potom tlačili. A já musím kluky pochválit za těch posledních 20 minut, protože to zvládli takticky velice dobře. Bohužel v druhé půli jsme tam měli možnosti se ještě dostat do zápasu, to jsme neproměnili, pak už jsme byli trošičku, ne bezradní, ale nevytvořili jsme si žádnou brankovou příležitost, aby jsme to utkání dotáhli aspoň do toho bodového zisku, takže soupeř zkušený, chytrý a díky své efektivitě dneska tady zvítězil. No tak pro nás trošku smolný utkání. Z mého pohledu, my jsme doma v předchozích utkáních neřekli, že jsme nějak přehrávali soupeře a vyhráli jsme. Dneska si myslím, že jsme soupeře přehráli a prohráli jsme, co byla taky chyba, tak vepředu jsme neproměňovali šance. V prvním poločase jsme tam měli asi 2-3 tutovky, když jsme šli sami na bránu a neproměnili jsme to, uskočilo nám to na tom hřišti. Bohužel škoda, smolný utkání. V konečném účtování to bylo vítězství, který nebudu říkat, že bylo úplně zasloužený, ale bylo prostě odehraný a pro nás je hrozně moc důležitý. Určitě nejsme takový Kralovice jako loni, ale myslím si, že největší příčinou toho jsme my sami. To znamená, že tam došlo z určitý části ke uspokojení po té sezóně loňský. Samozřejmě máme teď smůlu v tom, že máme hodně zraněných hráčů a odkládali se nám zápasy. Myslím si, že teď se to vylepší, čekáme na to, až se samozřejmě uzdraví Aleš Hořický, teď se vrátil Michal Záhorec, takže už nás zase bude víc a bude možnost prostě ty kluky donutit i pod nějakou konkurencí, aby trošičku víc pracovali na sobě. Minulý zápas odevzdali velice slabý výkon, jak Eda, tak Tomáš Randa. V tom dnešním zápase musím pochválit, to bylo už, ukázali dobrou reakci a myslím si, že Kuba Pospíšil ten odvádí v každém zápase. Standardní výkony, někdy nadstandardní, to je hráč, který je pro nás nesmírně důležitý a doufám, že bude pokračovat dál v těch výkonech, který má, že k tomu přidá i produktivitu, jakou dneska ukázal. Ne, my jsme neměnili koncepci hry, tak já jsem věděl, že Mirek Mašlej, že to je útočník a systém, který hrajeme, mu vyhovuje. Já nechci, aby se zapojil vůbec do nějaké defenzivní činnosti, je to útočník, je tam odstřílení gólu, celkem se mu to dařilo, dneska se taky prosadil, ale prosazuje se pravidelně a svoji roli, kterou tady má, tak tu si plní, myslím, na více jak 100%. Mně se povedlo první zápasy, kluci mě skvěle zapojili do mančaftu, víceméně ty góly, co jsem dával, tak byly perfektně připravený, takže to byla práce jako celého týmu, kluci z krajů dávali výborné nahrávky
a povedlo se nám tady doma jako těžit z toho velkého hřiště a z toho, že to tady známe. Jenom dobře, že mě se dařilo dát tolik gólů, no. Ale je to práce určitě celého týmu. Tady samozřejmě každý chce vyhrávat, takže když ty body nebudou, když budete prohrávat, tak vás to ani bavit nemůže. Jsou to spojené misky a jak říkám, do toho třetího místa, že bychom chtěli být. A samozřejmě, když budeme pátý a budeme vidět, že konkurence je lepší než my, tak to budeme muset zkousnout a respektovat. My nemáme žádný dlouhodobý cíl, já jenom chci, aby jsme prostě ty utkání, v těch utkáních, které nás čekají, tak aby jsme odevzdávali 100% výkon, podpořili to nějakýma vstřelenýma brankama. Uvidíme, jestli se nám podaří ty utkání dotáhnout do nějakého plného bodového zisku a potom ten součet ukáže, jestli to umístění bude lepší, ale myslím si, že vzhledem ke kádru, jaký máme k dispozici, tak bychom měli hrát na té špici tabulky.